Přijíždí sem k nám Renault Clio Rally 5 a za ním sedí, teda v něm sedí Martin a Franta Končalovi. Hodně štěstí tedy posádce Martinovi a Františku Končalovi, startovní číslo 4. A Franči Končalové, kteří dojíždějí pro vítězství ve třídě RC5. No, je to takový vítězství, když nemáte nikoho jiného ve třídě, tak jsme museli soutěžit, zkoušeli jsme nahánět ty silnější kluky, ale taky to přináší zápas. Kdyby soupeři přijeli, tak stejně je porazíte. No, asi jo. Budeme se těšit, že příští rok to třeba právě takhle bude. No a my už tady máme promotéra Opladam Cupu, teďka Pekárka, který už...